Hurá! Sice jsem na telefonu, ale to nevadí. Jsme živě. Dobrý večer, vážení sportovní přátelé, fošáci a fošandy. Vítám vás u dalšího dílu Na slovíčko. Dneska s dalším zajímavým hostem, fotbalovým brankářem Adamem Stejskalem. Ahoj, Adame. Ahoj, ahoj všem. Já jsem strašně rád, že jsme získali takového zajímavého hosta. Já bych tě jenom v rychlosti uvedl. Jsi vlastně odchovanec Zbrojovky Brno, prošel jsi z akademii Red Bull Salzburg a aktuálně chytáš za druholigový tým rakouský FC Liefering, což je vlastně v podstatě Red Bull Salzburg druhý tým. Je to tak? Přesně tak. Do toho bych ještě doplnil, že jsi vlastně mládežnickým reprezentačním golmanem, aktuálně U20. U20. To utíká, já si pamatuju, když byl ještě v 6. v 7. třídě a dneska tě je 20 let. Takže přestože máme zpoždění, tak věřím, že prostě si dobře popovídáme a dozvíme se od tebe zajímavé informace. Dobře, taky se těším. Adame, jaké byly tvé fotbalové začátky? Tak vlastně já jsem začínal s fotbalem asi ve 4-5 letech ve Zbrojovce Brno. Vlastně shodou náhod jsem chodil se synem pana trenéra Chaloupky Matějem do školky. Tam jsme se vlastně seznámili a vlastně se naši nějak seznámili s panem Chaloupkou. A ten mě vlastně přivedl na fotbal od té doby hrál bez přestávky. Mm-hmm. Takže jsi vlastně čistokrevným odchovancem u Zbrojovky, nebo jsi ještě hrál v Kuřimi? Ne, začal jsem normálně ve Zbrojovce Brno. My jsme vlastně bydlili dřív v Černovicích, tam je vlastně i teďka pan Chaloupka bydlí, takže jsem vlastně od začátku hrál za Zbrojovku, jenom snad ve 12 letech jsem šel na 2 roky na střídavý starty do Svědatky Brno, abych hrál chvíli se staršíma, jinak jsem vlastně do těch 16 let hrál jenom za Zbrojovku. Mm-hmm. Mohl bys teď zazpomínat právě na to období ve Zbrojovce? Já vím, že to není úplně jednoduché si vzpomenout, co bylo v přípravce, v mladších žácích a tak, ale jestli bys mohl zazpomínat v podstatě, jestli jsi už tenkrát byl, jakoby se orientoval do role brankáře, anebo zhrával vlastně i v poli, tak jestli bys nám mohl popovídat o tom, jak na to vzpomínáš? Jak si na to přesně nespomínám, vím, že jsem první rok, dva hrál jako hráč v poli, vlastně a v bráně byl Tonda Svoboda, můj bývalý spoluhráč ze Salzburku vlastně i. A nějak postupem času jsme se vyměnili, já asi od těch sedmi let bych tak řekl, že jsem brankář. A vlastně na ty časy vzpomínám hrozně rád, protože vlastně i přímo pan Chaloupka náš ročník trénoval a myslím, že nás, nebo jde vidět na tom, kolik z nás se teďka dostalo do nějakého profesionálního fotbalu, to dělal fakt dobře. A myslím, že všechny kluky nás to bavilo a vlastně byli jsme po dlouhou dobu jako jedna velká skupinka a bavilo nás to. Mm-hmm. Říkáš vlastně teď tady o tomhle ročníku, který dneska to vyplývá na povrch, protože těch hráčů je opravdu hodně. Seš v kontaktu s ostatníma klukama? Tak vlastně hodně jsem v kontaktu s Adamem Obertem, který jsem si připojil později, ale taky hrává. Teď hraje vlastně v Cagliari, sbírá první starty v sérii A. Občas si napíšu s Tondou Svobodou, jelikož jsme spolu strávili 3 roky tady v Salzburku. A párkrát si i napíšu s Lukášem Vodlickým. Ale mám samozřejmě i plno kamarádů ze zbytku toho týmu, kteří vlastně pokračují v Brně. Mm-hmm. Jak vzpomínáš na období tady těch mladších, starších žáků pak ve Zbrojovce? Mladší, starší, jo. Tak to jste nás vlastně přebral, nebo přebral ty s panem Vodlickým. A vlastně jsme se posunuli i na školu na Měšťanku, takže to byl další takový ten náš posun té kariéře a vzpomínám na to rád. Já celkově jsem jako ve Zbrojovce zažil všechny trenéry hrozně příjemný a prostě lidi, kteří tomu fotbalu podle mě rozumí a učí nás hrát doopravdy fotbal a ne nějaký ty hraní na výsledky, jak to bylo ve většině ostatních klubů v Čechách. Takže jak od přípravky až po ten vlastně starší dorost jsem zažil jenom trenéry, na který mám pozitivní názory. Tak to je super. Už tenkrát vnímal, když byl třeba v těch žácích, odlišnost těch trenérů, kvalitu těch trenérů? Tak určitě to šlo poznat, že prostě nás chtějí nejen učit fotbal, ale i zároveň vychovat, což je podle mě hrozně důležitý v tom věku od těch 13 do 15 let, řekněme. A
Myslím, že ta mládež z Brodovky odvádí jakoby celkově dobrou práci a hodně kluků se vlastně i teďka v Brně dostává do prvního týmu. Třeba Michal Ševčík, nebo vlastně už to byl dřív hráči jako Mirek Kamenský, ten také teďka pomalu nastupuje za A tým. A jak vzpomínáš ještě na období vlastně na Měšťance, protože mám pocit, že se absolvoval od 6 až do 9, nebo šel na víceletý gympl? Ne, já jsem tam byl vlastně jenom první 2 roky, pak jsem šel na gymnázium. Ale 6, 7, jasně. Přesně, tak jsi byl třídní učitel, takže na to mám dobrý vzpomínky. Vlastně my jsme, většina kluků chodili už společně od 1. do 5. třídy na Nožkovou v Králové Poli, vlastně v tom věku přípravky, takže jsme se vlastně jenom přemístili do Tuřana, my jsme to měli blíž k tomu TCMku a prostě jsme byli klasická fotbalová třída, ale myslím, že jsme celkem ani nedělali nějaký extra bordel až na pár výjimek. Já na to vzpomínám rád, protože vy jste byli vlastně, mám pocit, moje první jako fotbalová třída. Já jsem začínal jako učitel v té době, takže to byl to vlastně první rok a ještě jako třídní. A tyjo, taky na to rád vzpomínám. No. Teď jsem se nedávno díval, našel jsem nějakou prezentaci, co jsme tenkrát dělali s Jirkou Vorlickým za mladší žáky a bylo tam nějaký shrnutí turnajů, jako výsledkový, jo, a bylo tam, já nevím, za ty 2 roky, že jsme hráli 14 turnajů a 12 jsme jich vyhráli, tak jsem jo, se na to taky... Ale to bylo neskutečný, podle mě ten tým byl strašně talentovaný, ale vlastně nešlo to, že jsme jenom ty turné vyhrávali, ale podle mě i fotbalově jsme byli prostě o třídu jinde než ty ostatní týmy, nejen z Česka, ale často jsme jezdili vlastně i do Rakouska, do Maďarska ještě v přípravkách, i do Německa párkrát ještě jakoby s panem Chaloupkou a všude jsme jakoby podle mě i tou individuální kvalitou a vlastně tím technickým vybavením přehrávali ostatní. A když už nás někdo poradil, tak to prostě bylo tím, že třeba zalezl a dal nám pár gólů z breaku. To musím potvrdit a tenkrát, když jsme byli na turnaji v Berlíně, tak nevím ani, jak to dopadlo, ale hráli jsme tam s Dortmundem a tak přišel tenkrát ten jejich trenér, to jsme vám ani neříkali a měl na papíře asi 7 hráčů, takže ono už i v té době o vás prostě byl zájem, že jo? Tak on se vlastně taky o mě dozvěděl, jsem se později dozvěděl, že vlastně jsme hráli nějaký ten přátelský zápas s Rapidem Vídeň, kde jsme vlastně hráli snad, nevím, 10-9-1. To bylo v těch starších žácích tenkrát. Jo, jak jsme hráli u toho stadionu na té Umělce, jak jsme jim tam za půl hodiny dali 5 gólů a bylo po zápase, tak tam si mě tady vyhlídli. A ty jsi vlastně byl ve Zbrojovce až do dorostu, že jo, do mladšího? Já jsem vlastně měl být ročníkově v U16 pod panem Ondrou, asi, jo, pod panem Ondrou, ale vlastně se mě pan Šuster vytáhl na poslední rok do 19, takže jsem vlastně poslední rok ve Zbrojovce hrál za U19. Vlastně s Martinem Ziklem, s Blážou, s Davidem Moučkou a s 99-kama vlastně. Jasně. No a potom vlastně přišla ta nabídka, nebo byla tady tato jedna z toho Salzburku, nebo o tebe byl tenkrát větší zájem? Jakoby později bylo řečeno, že bylo o mě i zájem v jiných klubech, ale já jsem celou dobu viděl jenom o Salzburku a vlastně myslím, že jsem se rozhodl správně podle toho, jak to tady probíhá a jak to vlastně mám i s cestama domů a celkově. Já tady, Adame, těch otázek mám na tebe strašně moc i od našich trenérů a od mých kamarádů, tak zkusím to nějak postupně vybrat ty nejatraktivnější a ty nejlepší. Samozřejmě některý pro tebe budou těžký. Mám tady v podstatě, jestli bys mohl zhodnotit jakoby Akademii Zbrojovky a Akademii Salzburku. Jako v čem vidíš ty jakoby největší rozdíly? Tak určitě v zázemí. Já si nemyslím, že ta individuální kvalita těch hráčů, když beru přímo hráče ze Salzburku a hráče ze Zbrojovky, by byla nějak jiná. Samozřejmě, že když si potom Salzburg vyskautuje 3/4 týmu buď z Evropy nebo z afrických zemí, tak ta kvalita bude jiná, ale jakoby ve směsti hráči ze Salzburku tady drží třeba 1-2 pro ročník. Takže jakoby hlavním rozdíl vidím v tom scoutingu a hlavně v tom zázemí teda, no. Mm-hmm. Že vlastně je akademie přímo, kde jsou snad 4 travnaté hřiště plus 1 umělka, plus ještě 1 umělka jakoby krytá a vlastně pak má i Ačko vlastní tréninkový areál, kde mají vlastně snad 4 travnaté hřiště, což je velký rozdíl oproti vlastně Zbrojovce, která má vlastně TCM zatím
nemyslím, že jsou furt pořád dvě umělky, a ani už teďka nevím, dlouho jsem tam nebyl. Mm-hmm. A vlastně nasadili jsou další dvě tréninkové plochy, což je pro celou mládež málo. Jasně. Dokážeš třeba i porovnat přístup těch trenérů jakoby z hlediska toho, na co se jakoby zaměřují u nás a na co naopak v tom Salzburku? Já bych neřekl, že je v trenérech až takovej rozdíl. Jen je to tam spíše o tom, že vlastně ti kluci tím, že je tady taková konkurence, tak sami prostě na to šlapou celou dobu po těch 100%. Za to v Brně, když i vlastně byla, že to nebylo ani od těch dorostů nějak propojený se školou, tak většinou pár kluků ani na trénink nemohlo přijít. A vlastně věděli, že se dostanou do sestavy, tak nemuseli na 100% nějak makat. Ale v práci těch trenérů jako takové moc rozdíly nevidím. Samozřejmě, že tam jsou rozdíly třeba v přípravě na soupeře, skrz video a tyhle věci, ale to je tím, že je tady vlastně ten realizační tým mnohem větší. Mm-hmm. Jenom kdybys mohl našim divákům přiblížit, kolik třeba trenérů nebo kolik osob sčítá ten realizační tým u jednoho týmu? Tak vlastně v Lieferingu, což je ten B tým, máme jednoho hlavního trenéra, dva asistenty, potom máme trenéra brankařů, atletického trenéra, dva maséry, jednoho doktora a vedoucího týmu. Mm-hmm. A vlastně úplně stejný je to vlastně už od U15, kde si myslím, že jsou jenom vlastně dva doktoři na ty celý tři ročníky od U15 do U18. A ten realizační tým se vždycky skládá z jednoho hlavního, dvou asistentů, brankářů, trenéra a kondičního. Tak to je neuvěřitelný. Já tady mám otázku od Luďka Procházky. Jak s odstupem hodnotíš své rozhodnutí odejít do zahraničí? Zatím pozitivně, nebo zatím pozitivně. Protože nejen po té fotbalové stránce mě to rozhodně posunulo, ale i po té lidské. Vlastně jsem od 16 byl od rodiny a musel jsem se naučit i cizí jazyk. Musel jsem se osamostatnit, takže v tomhle to beru určitě jako posun, nejen kariérní, ale i životní. A nelituju toho. Jak tohle brala rodina? Naši s tím byli úplně v pohodě, oni mi dali vlastně volnost, abych se sám rozhodl. Řekl mi k tomu svoje, táta byl pro, mámka byla taková, že se možná trochu bála u mě, ale ani kdybych se rozhodl, abych zůstal v Brně, tak by mě to pro mě nezazlívali a jsou úplně v pohodě. Jasně. Měl jsi třeba jakoby i na začátku toho, když jsi byl vlastně v tom Salzburku, měl jsi nějaký momenty, kdy jsi říkal, tyjo, jsem tady jakoby sám. Vlastně ty jsi tam sám nebyl, tam byl s tebou Tonda, že? Ne, my jsme tam byli s Tondou, protože jsme měli takovou výhodu, že jsme vlastně byli dva. Ale neměl jsi momenty, kdy jsi říkal prostě, že se cítíš sám a daleko od rodiny a od přátel? Vůbec jakoby tímhle nějakým stezkem, tak bych to vůbec nějak jakoby ten svůj odchod nějak necharakterizoval, že by mě to chybělo. Spíš třeba po těch nějakých dvou a půl letech, kdy jsem se vlastně dostal do Bčka a vlastně jsem vůbec nedostával šanci se dostat do branky, tak jsem trochu začal pochybovat, ale ne kvůli tomu, že by mě třeba chyběla rodina, ale to bylo čistě jako fotbalové dobré řešení. Jasně. Mám tady od Luďka Procházky druhou otázku. Co z toho, co jsi zažil v Salzburku, by si přál, aby se dělo i v České republice? To je těžká otázka. Určitě, jakoby, aby většina těch týmů v tom Česku mělo stejné ty podmínky, jako tady v tom Salzburku. Jako celkově i v tom Rakousku je to tak, že vlastně tady od U15 do U18 se hraje vlastně 12 soutěžová liga, kde se nesestupuje a vlastně asi z těch 12 klubů má 9 týmů přímo svoji akademii a i to zázemí prostě v těch menších klubech je na, řekl bych, větší úrovni než v Česku. Mm-hmm. Takže to je možná jedna z těch věcí, kterou bych jakoby chtěl, aby se zlepšila v Česku. Mohl bys nám přiblížit, který klub ještě patří právě po sportovní stránce a hlavně třeba i tím zázemím k těm top, kromě Salzburku? Austria Vídeň má krásný tréninkový centrum, myslím, že tam Zdrojovka nedávno teďka hrála. A vlastně i celkově ten klub prostě, vždycky, když jsme ho hrajeme, tak se prostě snaží hrát fotbal a je to takovej hodně atraktivní soupeř pro nás.
To stejný vlastně i Rapid Vídeň a Lask Linz. Lask Linz možná nemá tak dobrý zázemí, ale vlastně všechny tady tyhle čtyři týmy, nebo tři plus my, mají B tým v té druhé lize, což je obrovská výhoda, si myslím, že vlastně hráči nemusí chodit vůbec na hostování. Pak tam jsou týmy, Sturm Graz ještě má dobrý jméno i zázemí, proti těm jsme taky často hrávali už za zbrojovku. A nejsou oni potom... v druhé lize náhodou, Sturm Graz? Ne, ti jsou na vrchu teďka první. Ten druhý Hradec, že jo, štýrskej, ten GA. Jo, přesně, jo, GAK. Mě teď, Adame, v souvislosti s tím napadá, bude to asi taky těžká otázka pro tebe zhodnotit, ale mohl by se o to pokusit. Jaký je rozdíl mezi českým hráčem a rakouským hráčem z hlediska třeba i toho herního myšlení a pak z hlediska té mentality, jestli to dokážeš jako nějak porovnat? Tak co já tak znám rakouský hráče, tak jakoby mentalita jsou takový přirozeně víc odolní psychicky a víc takový dříči. Že možná ne všichni jsou tak dobře technicky vybavení, když to zní jakoby blbě, ale myslím si, že oni to hodně dodávají tou pílí a prostě tím, že se snaží všechno dělat v maximálním tempu. Ale co se týká jakoby nějaké tvůrčí schopnosti té hry, tak si myslím, že v Česku jsou talentovanější hráči. Mm-hmm. Jak seš na tom s jazykovou vybaveností? To by určitě všechny zajímalo, protože v té akademii úředním jazykem je angličtina, nebo tím komunikativním? Je tam němčina, ale vlastně já jsem to měl tak, že jsem měl rok němčinu ve škole, myslím, ale to člověka nenaučí, jsem zjistil hned po příchodu. Na potance na Gimplu nebo? Jo, na Gimplu jsem měl němčinu rok, než jsem odešel. A vlastně jsem po příchodu mluvil asi půl roku anglicky, ale vlastně jsem do toho měl vždycky, nebo vlastně ještě doteď mě vlastně klub platí jednou až dvakrát týdně doučování z němčiny, protože jsem chtěl pokračovat. Takže jsem ho měl vlastně i dneska ještě odpoledne. A asi po půl roce už jsem se začal bavit normálně německy, s tím, že na hřišti se to člověk naučí po dvou, třech měsících, když chce. A teď už si dokážu zařídit skoro všechno, možná bych nějakou práci nebo noviny jakoby úplně doslovně nepřeložím, ale ve všem, co potřebuji, tak se domluvím úplně v pohodě. A vlastně s tou jazykovou vybaveností je to tam tak, že vlastně kluci, co přijdou z Evropy, tak mají takhle ty doučování z němčiny jednou až dvakrát týdně a vlastně po nich se ne, že šlape, ale je dobrý vždycky, když se aspoň trochu naučí německy. A pro ty hráče z Afriky, kteří většinou přijdou z Mali, z Kany a tak, kde se buď mluví německy, anglicky nebo francouzsky, tak jsou tam většinou překladatelé. Jasně. Třeba v Lichtenku je i jeden vlastně člověk, který umí francouzsky a v Ačku teďka je vlastně jeden nový Brazilec, tak ten tam má taky překladatele. Mám tady další otázky od mého kamaráda Ladi Bodečka. Čím zaměstnáváš hlavu mimo fotbal? Já jsem takový, že hodně jsem doma, nějak trávím čas třeba u televize. PlayStation nemám, takže nějak tímhle nějak neberem, moc to nehraju. Vlastně teď jsem si dal i přihlášku na vysokou školu a byl jsem přijatý vlastně od ledna. Takže možná začnu teďka pomalu se školou. A v České republice nebo v Rakousku? Vlastně v Praze na vysoké škole ekonomie. Jsem vlastně můžu dělat ty zkoušky distančně a dostal jsem tam vlastně stipendium, takže se o to nějak pokusím, no a uvidím, jak to půjde. To je super, protože Určitě, že jo, se to dá zvládat, samozřejmě to je asi hodně těžký, ale dneska už prostě spousta fotbalistů může mít to vysokoškolské vzdělání. Souhlasím. Další otázka, jak rozvíjíš své brankářské umění i mimo fotbalový trénink? Mimo fotbalový trénink, já nerozvíjím. Jenom když se dívám na fotbal, tak pozoruju prostě, co ti světoví brankáři dělají. A snažím se nějak vyhodnocovat, jestli to bylo správně, nebo jestli je to můj styl chytání, a že bych se přímo na něco specializoval mimo tréninkový centrum, tak to ne. Mm-hmm.
Jaké máš, Adame, silné a naopak slabší stránky jako brankář? Řekl bych, že moje silná stránka je rozehrávka, ale zároveň slabá je levá noha nebo slabší noha, na té ještě musím zapracovat. Potom si myslím, že jsem dobrý v poziční hře, že umím hrát hodně za obranou a dirigovat obranu. A mezi slabší bych ještě posoudil asi ty centrované míče, kde jsem ještě takovej nejistý, bych řekl. Mm-hmm. Máš vlastně i z toho referingu, kde hraješ, pravidelnou zpětnou vazbu o tvých výkonech, monitorují tam vlastně ti vaši trenéři brankářů ty výkony? Tak vlastně máme jako celkově jako tým máme vždycky den po zápase vlastně video ze zápasu a dva dny po zápase to, jak jsme řešili standardní situace. A s trenérem brankářů taky po každém zápase si sedneme a zhodnotíme to u videa. Takže vlastně po každém zápase mám nějaké hodnocení. Občas si i třeba sedneme, že tam se natáčí i tréninky, takže třeba když je nějaký nácvik, tak nám to prostě trenér okazuje i vlastně den potom, aby jsme viděli, jakoby, jak to má správně vypadat. Mm-hmm. Mě by zajímaly tvoje osobní ambice, jelikož teď chytáš druhou ligu, tak určitě máš ambici se posunout do první ligy, ať už v Rakousku nebo v jiné zemi, tak co ještě musíš zlepšit nebo na čem musíš zapracovat, aby se dostal do té první ligy? Mm-hmm. Tak vlastně já jsem vlastně teďka od zimy začal trénovat s Ačkem. Ještě uvidím, jak to bude, až nám začne sezona, jestli půjdu zpátky do Bčka nebo budu chodit jenom na zápasy, mm-hmm. ale určitě u golmana je vždycky důležité, aby měl co nejvyšší herní praxi, aby prostě dostal tu jistotu a prostě naučil se veškeré ty situace. A k tomu je podle mě to Bčko užitečný. A co se týká toho posunu, tak vím, že ještě musím trochu silově nabrat, abych budil respekt v té bráně. No. Mm-hmm. A to přijde asi s věkem. Jaká je vlastně konkurence na tvém postu v Red Bullu? Mm-hmm. Tak vlastně v Ačku jsou tři brankaři, vlastně z toho jeden je takovej starší už, který je spíš takovej do kabiny. Mm-hmm. A dva další vlastně, jednomu je 22, druhému je 24. A vlastně v Bčku jsem já, jeden kluk, který chodí vlastně hrát ještě za 18 a je do tréninku s Lieferingem a ještě jeden o rok mladší, který když se třeba nějak chce trenér vytížit, tak nastoupí. Mm-hmm. Takže jsme vlastně tři v Lieferingu, tři v Ačku, no, teďka tak nějak. Jak moc těžký z tvýho pohledu je dostat se do toho A týmu? Jo, tak to záleží na víc faktorech, to záleží Jasně. na tom, jestli třeba někdo z těch golmanů z Ač odejde na hostování nebo přestoupí, nebo jestli ten starší třeba se rozhodne ukončit kariéru, takže samozřejmě, že záleží i na tom, jak budu hrát já, ale taky vím, že prostě nemůžu všechno ovlivnit. Ale samozřejmě existuje možnost, že když budu podávat nějaký dobrý výkony, tak bych se mohl v létě posunout někam na hostování. Mm-hmm. A dávají vlastně v Red Bullu šanci mladým hráčům? To určitě v poli, ano? I brankářům? U brankářů je to složitější, protože vlastně může hrát jenom jeden, maximálně dva třeba na poháry, takže je to tam takový složitější. A co se týče hráčů v poli, tak vlastně i teďka vize mistrů prostě nastupovali v základní sestavě s dvouma dva dvojkama, jednou dva jedničkou, jednou dva trojkou, takže... Takže to, tam se toho nebojí. Tam se toho nebojí, tam si tě vezmou z Lieferingu, půl roku se tam třeba nějak zabydluješ, pak rok, dva zahraješ dobře a jdeš do Bundesligy. Cítíš se ve fotbale opravdu šťastný, se ptá opět Laďa Budeček? Cítím samozřejmě, že jsou dny, kdy třeba ta motivace není taková, nebo třeba se stanou nějaké věci na hřišti, třeba člověk má chuť s tím seknout nebo neseknout, ale polevit. Ale když to vezmeš kolem a kolem, tak jsem šťastný za to, jak to probíhá a fotbal mě furt baví. Mm-hmm. Máš kromě fotbalu i další jiné sportovní zájmy? Je na to tak vůbec čas? Čas na to moc není, ale když jsem doma, nebo byl jsem teďka doma, tak jsem hodně, chodil jsem bruslit, vlastně hokej jsem bohužel nestihl,
ale byl jsem brusit, vlastně táta hrál hokej, takže k hokeji mám blízko. A když jsem byl menší, tak jsem sice nezávodně, ale často jsem chodil hrát tenis, ale to taky bylo ještě, když jsem hrával v Brně. Takže asi tyhle dva sporty, možná ještě beach volejbal, chodím s našima, protože malá sestra teďka hraje. Takže tyhle tři sporty bych tak řekl. Jsi ze sportovní rodiny, tak to je jasný. Teď tady je velice zajímavá otázka, která zajímá i mě. Vnímáš rozdíly brankářských škol a v čem konkrétně? Třeba rakouští brankáři, my čeští nebo němečtí, po případě, že poznáš tam spoustu jako vícero národností, třeba i těch brankářů, tak jestli bys mohl vlastně porovnat ty rozdíly těch brankářských škol? Já bych to hodnotil tak asi, že Německo a Rakousko je jedna škola a potom je Anglie druhá škola, bych to tak řekl. Jako tohle jsou nějaké dva hlavní rozdíly, dva hlavní typy škol. A k té české vlastně tam nějak popravdě nevím. Já jsem vlastně zažil pana Vlasáka s panem Hronem a to jsem byl ještě v takovém věku, kdy jsme prostě dělali hlavně tu rutinu, aby jsme se prostě vychytali. A co se týče toho mého německého stylu, tak vlastně my se hodně snažíme vykrývat uhly, hodně chodit do těch podkleků, zbližovat vlastně protihráče. Když je tento hodný okamžik, což znamená taky hodně reagovat na to, jestli se tam vyskytuje protihráč, soupeř nebo spoluhráč, taky v jaké pozici je míč a v jaké vzdálenosti od branky. Takže tohle jsou asi základní věci. Podle mě v Anglii se hodně zaměřují na ty centry a tu hru nohou. Ty mají většinou ti anglický brankáři výbornou. Tu hru nohou? Hru nohou. A vlastně jak se chovají vlastně v malým vápně. To má jako fakt natrilovaný. A to my jsme tady spíš hodně na ty jedna na jedna akce a na to vykrývání úhlu. Dokážeš i vlastně jakoby zhodnotit, jak je to třeba v těch mládežnických kategoriích, jestli opravdu jakoby v Salzburku je normálně trendem, že brankář hraje v podstatě jako hráč v poli, že umí výborně nohama, musí mít dobrou rozehrávku, musí mít cit vlastně v té kopací technice. To můžeš zhodnotit, protože jsi vlastně byl, že v těch mládežnických kategoriích. Já byl asi na 18, ale abych řekl pravdu, tak mi nějak nepřijde, že by se na tom nějak speciálně pracovalo s brankářama. Přijde mně, že tady jakoby ti brankaři ne, že hrají jednoduše, ale je to takový, že třeba já tím svým rizikem dávám takovou nadstavbu, čeho si pravdě myslím, že je zaujalo tím, jak jsem byl vlastně vedený hrát v Brně a že to moje velká výhoda, ale nemyslím si vlastně, že by tady ti golmani nějak, samozřejmě, že musí umět rozehrát a hrát nohama, ale není to třeba takový extrém, jako vlastně hraje třeba Ederson v Manchesteru City nebo Alisson v Liverpoolu. Jasně. A jak vlastně na to, říkal jsi, že, nebo my to víme, že máš prostě dobrou rozehrávku a jsi tady v těchto věcech velice dobrý, jak na to reagují vlastně jako ti tví trenéři brankářů? Na tady to riziko. Vlastně ze začátku jsem je snažil nějak nesklidnit, ale nějak tomu dát nějakou podobu, abych to používal jenom fakt, když je to na jistotu daný, nebo prostě v konkrétních situacích, když to můžeme dovolit, s čím jsem samozřejmě souhlasil, ale jakoby i tak si myslím, že ještě hraju občas víc na riziko, než se po mně chce. Ale to asi mám nějak v sobě už naučený. Tak to měl lidsky, že jo? Další otázka, a taky velice zajímavá. Jaké požadavky budou mít top fotbalové kluby na brankáře za 5 let, podle tvého názoru? Tak určitě toho jsem se bavil na hranu. Ano, ta rozhrávka je podle mě teďka občas už u některých týmů důležitější, než to vlastně kolik míčů brankář chytí, nebo kolik 100% šancí. Protože ta výstavba hry je čím dál tím důležitější, se mi zdá hlavně v těchto ligách. A potom podle mě třeba hraje Ondřej Korlář hodně za obranou být, protože to taky hrozně pomůže těm obrancům vlastně a celým tomu týmu stlačovat tu hru a vytahovat ten pressing. To jsou podle mě dvě základní věci, které prostě teďka jsou u těch golmanů. Samozřejmě, že nesmí dostat gol z každé střely, ale ta extra golmanská nadstavba jako na čáře
Mně přijde, že pomalu ne, že ztrácí hodnotu, ale je trochu opomíjena. Mm-hmm. Mluvil jsi tady o výstavbě hry, tak mohl bys i jakoby říct, jaký typ fotbalu jste hráli v tom Lieferingu? Mě by to zajímalo. Na co hrali vlastně důraz? Hodně v tempu, hodně nátlakově, vlastně okamžitý přepínání v pressing, po ztrátě míče. Vysoký pressing. Vlastně hnedka po ztrátě mu napadáme vlastně v 10 lidech. Hrajeme hodně na riziko vzadu, nebo jakoby ten pressing tím, že vlastně stopeři se občas chodí až úplně klejně hlídat nebo hlídat o krajní hráče, křídla. Mm-hmm. Takže se to hraje jakoby hodně posouvání těch obránců a celé té řady tím, aby se mohli vlastně beci vysouvat ještě víc, takže hodně nátlakově. Neřekl bych, že se hraje nějak extrémně po zemi, nějaká tiki-taka nebo tak, to ne. Spíš hodně do kolma, do rychlosti. Mm-hmm. A co se týká vaší rozehrávky, mě by zajímalo, jestli opravdu i ten trend, který je dneska v Anglii a který, když se podíváme na tu juniorskou ligu mistrů, na Paris Saint-Germain, na Manchester City, kde se hraje vlastně totální jako rozehrávka a výstavba hry za každou cenu, konstruktivita, tak jestli to je i u vás takhle. Tady se na to nezpadá, tady se spíš třeba, když už nás soupeř fakt napadá, tak se snažíme dát třeba první přihrávku po zemi, aby jsme si toho soupeře nějak nalákali a pak je jako hodně přehrávat těma míčema za obranu. Neříkám, že je to přímo kopaná, ale taky to není fakt žádná tiki-taka. Snažíme se to hrát prostě hodně účelně. Což samozřejmě zapojeme do hry šestku a hrajeme jako třeba nějaký ty trouhelníka, tyhle základní věci. Ale fakt do nějaké určité míry rizika. Jakoby fakt po nás nechcou, aby to přikličkovali nebo aby za každou cenu hrál po zemi, když to prostě nejde. Mm-hmm. Takže v podstatě reagovat na ty herní situace a hrát ve velké intenzitě a v tempu. Přesně tak. Zajímalo by mě, ještě bych se vrátil vlastně k té akademii, tak jestli opravdu jakoby ti hráči, kteří tam přichází, jak z Evropy, tak z Afriky, tak to asi nebude žádná druhá, třetí jakost, že? To jsou prostě ne. Hráči, kteří mají jako obrovský potenciál. Jo, to jo, ale taky potřebují třeba půl roku, rok, než se prostě vžijou do toho systému a prostě zvyknou si na to, že prostě musí být 80-90 minut ve sprintu, že jsou samozřejmě nadaní, jako sem chodí poslední době hodně hráči, kteří jsou techničně nadaní a oni se snaží ještě jakoby tady z nich udělat takový mašiny, no, aby vlastně vydrželi běžecky těch 90 minut a vlastně věděli, protože u nás jakoby u té naším stylu hry je hrozně důležitý, aby to cítili a věděli, kdy vystoupit, kdy ne, a aby vnímali vlastně celkový prostor té hry při tom pressingu. Mm-hmm. A máme jakoby určitý daný princip, který prostě, když nesplní jeden, tak nás soupeř přehraje a valí se to na nás vzadu. Mm-hmm. Zažil jsi vlastně tam někdy, nebo viděl jsi tam nějakého hráče, u kterého jsi pak řekl, tyjo, tak takovýhodle prostě hráče jsem ještě neviděl? Nebo jako, jo, že tak to třeba, je opravdu top? Tak třeba Karim Adeyemi teďka vlastně s tím jsem vlastně minulou sezonu ještě hrával, když občas šel za Lieferingem, teďka už je v Ačku druhým rokem, tak ten je extrémně rychlej gólový hráč. Vlastně teď půjde v létě asi do Dortmundu. A druhý bych řekl hodně technické, třeba Lukas Lučič. Vlastně stejný ročník jako já, s ním jsem hrával v 18, teď taky už je nastálo v Ačku a ten je jakoby fakt fotbalově extrémně dobrý. A vlastně i poslední dva roky udělal i po posun v té běžecké části. Takže tyhle dva fakt už teďka jim je vlastně stejně jak mě 19 a hrají pravidelně za Ačko, jsou tam taška klíčoví hráči. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jestli, a teď se budeme bavit o hráčích, kteří jsou v poli, jestli hráči mají možnost vlastně v Salzburgu mít individuální tréninky, kde můžou zlepšovat svoji techniku, svoje dovednosti s míčem, jestli tenhle benefit tam je jakoby naprosto normálně běžnou věcí. Tak většinou po tréninku máme třeba 15, 20, 25 minut, třeba dvakrát týdně, kdy si prostě hráči můžou dělat vlastně, nebo použít asistenty a dělat vlastně to, v čem se chtějí posunout, že někteří prostě dělají centrovaný míče se zakončením, střídat se třeba dělají nějaké cvičení s přihrávkama, stopeři nějaký
řekněme, odlavičkování centru, takže jakoby je to hodně, hodně o tom, co ten hráč samotný chce a jestli vůbec chce. To vlastně nikoho do ničeho nenutí, prostě skončí trénink a buď jestli chceš, tak pokračuješ, nebo ne, tak můžeš v klidu jít. Mm-hmm. Mě by Adame zajímalo, jak vlastně jako profesionální fotbalista pečuješ o sebe, pečuješ o svý tělo. Tak vlastně i tím, buď ať už v akademii, nebo vlastně v tréninkovém centru Ačka, tak většinou bývají tréninky dopoledne, takže vlastně s veškerou stravu, co se týče snídaně a oběda, mám vždycky zajištěnou. A tam samozřejmě jsou jenom ty nejlepší suroviny pro nás, které jsou pro daný den užitečný. K tomu vlastně probíhá od 2 týdny, každý měsíc nějaký speciální měření, co vlastně mají i kluci v akademii, na měření toho, měření svalstva a tak. A jinak o tělo se pečovat. Snažím se chodit brzo spát nebo brzo, v nějaké hodinu, abych se prostě aspoň těch 8-9 hodin denně naspal. Snažím se hodně pít. A podle mě jakoby nějak extrémně, že bych chodil na nějaký masáže nebo chodil na nějaké kryokomory, tak to zatím ne. Mm-hmm. Zatím jsem na tom tak, že to nepotřebuji. Samozřejmě, že se, když se cítím blbě, tak se večer proroluju nebo protáhnu. Mm-hmm. Co třeba nějaká sauna, výřivka nebo bazén? To vlastně liferinky Ačko má v kabině, prostě v komplexu wellness, kde mají vlastně tu studenou káč, výřivku, saunu, bazén. Takže to se dá zase individuálně využívat. Mm-hmm. Tak asi mezi tím bude taky rozdíl mezi Rakouskem a Českem. No. Asi. Nevím, podle mě u těch třeba druholigových týmů, co prostě výdá nebo co jezdíme, tak jde taky vidět, že to jakoby není žádný luxus, že tam jsou prostě taky menší týmy, který prostě na tom finančně třeba nebudou tak dobře, ale u prvoligových a u 5 týmů nejlepších v té druhé ligy, jako jde vidět, že to zázemí je asi na vyšší úrovni než v Česku. Mm-hmm. Já bych teď odbočil trošku k těm životním věcem. Jaký je vlastně život v Rakousku? Jak se ti tam jakoby líbí? Já jsem tady ohromně spokojený. Měl jsem z toho trochu strach, že když jsme většinou vždycky hráli s těma Vídeňákama, tak to by takový namyšlení borci. Možná to bylo tím, že jsou to taky trochu takový ti Turci, no, v té Vídni, ale tady v Salzburgu jsou fakt hrozně příjemní všichni lidi. Je to vlastně menší město než Brno. Má to asi 130 obyvatel, ale tady vlastně všechno, co potřebuju. Mám to kousek domů. Jako všechno tady funguje, jediný, co mě vadí, takže je tady v neděli všechno zavření, takže když si chci něco v neděli nakoupit, tak mám smůlu. Jinak jako na to nemůžu říct špatného slova. Mm-hmm. Dokážeš si představit, že bys v Rakousku působil dál? Určitě, vůbec by mi to nedělalo problém. Mm-hmm. Jaké jsou tvoje fotbalové sny, nebo respektive jaké jsou tvoje ambice? Ambice, tak teď momentálně pro ten půl rok asi zůstat členem A týmu, aspoň na ty tréninky, odehrát co nejvíc zápasů vlastně za Liefering a zkusit se dostat do semifinále minimálně, nebo nejlíp vyhrát vlastně mládežnickou ligu mistrů. A co se týče budoucnosti, tak určitě dostat se vlastně do Bundesligy rakouské a nadále je mi to asi jedno, nemám nějaký vytyčený přímostný, že bych chtěl jít buď do Itálie, nebo do Německa, nebo do Anglie, prostě se dostat co nejvíc to půjde. Mohl bys nám i vlastně zkusit porovnat českou ligu a rakouskou ligu? Řekl bych, že rakouská liga je hodně podobná české. Hodně, jakoby tady hraje týmu taky hodně takový nátlakový fotbal, vždycky fotbal s hodně soubojama, ale řekl bych, že tady krapet konstruktivnější ten fotbal, tady víc týmu snaží hrát po zemi, než v Česku. Mm-hmm. Pojďme teď k reprezentaci, to mě taky zajímá. Ty jsi vlastně členem české reprezentace do 20 let, je to tak? Jo, do 20. Tak jaká je tvoje pozice aktuálně? Aktuálně tak vlastně se nacházím v ročníku U20, kde jsme vlastně spojeni teďka ročníky 2001, 2002,
s tím, že vlastně na podzim byly tři srazy, kde jsem vlastně v jednom byl, ale tam jsem zápas neodehrál, v druhým jsem odchytal zápas Anglii a vlastně třetího srazu jsem se nezúčastnil, protože jsem byl nominovaný do reprezentace 21 let jako třetí brankář, ale i tak to beru jako úspěch. Takže tam je to ta 20, jako až tam hodně mění vlastně hráči, hodně se to směřuje, hlavně, aby se vyzkoušeli hráči na tu 21, takže to takový, že jednou jedeš, jednou nejedeš, ale samozřejmě za každou pozvánku jsem rád a vždycky rád reprezentuju. Kdo právě v těch tvých ročnících patří mezi tvé, řekl bych, konkurenty? Jo, tak vlastně, když to budeme brát jako do příští 21, kde by měly být 2 dvojky a 2 trojky, tak asi Ondra Masný, vlastně Střebíče, Lukáš Horníček a 2 trojek, nevím, je tam možná Tonda Kínský, co tak vím, jinak já ty mladší kluky moc neznám, takže asi tyhle bych vyjmenoval jako hlavní konkurenty. Mm-hmm. Kolik tvých bývalých spoluhráčů vlastně může být tady v těch výběrech? Docela hodně, že? Tak teoreticky Hložan, ale to zbavit nebudeme. Mm-hmm. Pak Lukáš Vodlický tam může být, Tonda Svoboda tam může být. S Tondou jste v kontaktu? Občas si napíšeme, ale jakoby nějak extrémně to ne. Vlastně tíhle dva, pak z Brna vlastně Ševa ještě, Michal Ševčík, ten taky vlastně byl i se mnou teďka v 21. Takže jako na to, že jsme z jednoho ročníku, z jednoho týmu, tak je to celkem dost. To možná přidáme Hemeta, který reprezentoval na florbalu mistrovství světa teda. Dneska psali v deníku Sport, že Fila, Jurásek, dva Brňáci jdou do Slavie. No, ty jsem zapomněl. Potom myslím, Ibi Aldin je ve Slovácku, v A-týmu, v přípravě. Takže ono těch hráčů je víc a víc, takže je to neuvěřitelné. Myslím si, že to je jako rarita, která snad nikdy nebyla. Tyjo. Jen je smutný, že nikdo z nás, i když někteří chtěně odešli ze Zbrojovky, někteří nechtěně, ale že tam nikdo z nich není. No. To je druhá věc. No. Jaký je vlastně tvůj vztah k Brnu pořád ke Zbrojovce? To by mě zajímalo. Já Zbrojovku sleduju, mám ji rád, vychovala mě. Když mám čas a jsem v Brně, tak se jdu podívat na zápas. Kamarádu tam už moc nemám, protože jich tam moc nezůstalo. Ale jakoby nějaký, že bych něco Brnu zazlíval, tak to vůbec. Já si myslím, že i nakonec, až na ten poslední týden, dva, kdy mě vlastně trošku tak vyhodili z brány, tak máme prostě dobrý vztah, nebo já se Zbrojovkou žádný problém nemám. A jsem jim vděčný samozřejmě za to, jak mě vychovali a jak se o mě starali snad po těch, kolko mohlo být 11 let. Kde se, Adame, vidíš? Já vím, že je to teď jako těžký se nad tím jakoby zamyslet, ale kde se vidíš po fotbalové kariéře? Já bych určitě chtěl pracovat dál s fotbalem. A ať už to bude třeba nějaký manažer, nebo scout manažer, nebo přímo i trenér, to zatím nevím, ale vím, že prostě ta vášeň k fotbalu je velká a ani si nějak neumím představit, že bych dělal něco jiného. Co rakouské dívky? Já mám v Brně slečnu a to mi stačí. Máš v Brně. A ještě mě zajímala ta mentalita těch rakouských jako lidí, když to srovnáš s českou mentalitou. Já jsem totiž, já taky pár Rakušáků znám a určitě to jsou všechno jako dobří kluci, ale přijde mně ten jejich humor takový jako suchý, takový... Humor tady moc ne, to jsem taky všiml, že oni se tady smějou věcem, který mě moc vtipný nepřijdou. Oni jsou takový hodně. Ano, opak to, co je vtipný, tak to musím říct. Takový, že musí ty pravidla dodržovat, to mají podle mě po Němcích hodně ti Rakušáci, no, že jsou takový většinou takový nežitější, ale nevím, sranda s nima není a nesmíš nic porušit, no. Máš nějaké zajímavé zkušenosti nebo historky tady s těmi africkými hráči? No, s nima moc historik není, oni většinou nerozumí. No, většinou je to tak, že oni přijedou a většinou v
prvních dvou týdnech třikrát zaspí, nevím jak to, ale nějak vždycky chodí pozdě. To kdyby se stalo někomu z nás Evropanů, tak už v týmu nejsme. A asi většinou vždycky, když tady je to tak vždycky, že vlastně i tým buď z Ghany nebo z Mali vždycky dojede v prosinci na soustředění, protože vlastně Rejti vkupuje ty nejlepší hráče od nich. Takže vždycky tady hrají třeba nějaký přátelák s nějakým týmem ze třetí ligy nebo s osmnáctkou. Takže ti, když vidí sníh, no, tak jsou z toho takový nadšení. Co, jelikož vlastně, že Red Bull je multikulturní, tak jaký vlastně jsou jakoby vztahy, jaká je ta kabina, jelikož je tam spousta národů, spousta prostě hráčů z různých zemí, tak jak vypadá ta kabina, jaký jsou vztahy? Jo, tak samozřejmě to rozdělení na skupinky podle toho, kdo mluví jakým jazykem, ale a taky prostě každý má třeba 3-4 kamarády, s kterými třeba chodí jenom s nima někam si sednout nebo tak. Ale musím říct, že vždycky, když se jakoby nastoupí na zápas, tak se tým, ten tým semkne jakoby mnohem víc, než jsem byl zvyklý v Česku prostě a maká se tam. A pak sice skončí zápas, jestli každý po svým, ale myslím, že to ve většině těch velkých profi klubech prostě tak bývá. Že každý má vlastně svůj volný čas a tráví ho, jak chce. A vlastně v Česku to hodně hraje na tu partu jakoby i mimo to hřiště a to tady není. Mm-hmm. Ještě by mě závěrem zajímalo, jaký vlastně je teď přístup těch trenérů, jestli to jsou jako trenéři takový, nechci říct jako stará škola, ale takový tradičnější, anebo to jsou trenéři, kteří opravdu uplatňují nový trendy, snaží se prostě s těma hráčema hodně mluvit, jsou spíš takový jako koučové a takový jako, jak to říct, taková trošku moderní škola, anebo naopak, jestli to jsou trenéři, kteří prostě to mají založený na Zucker Beach, jestli to dokážeš takhle identifikovat. Tak samozřejmě jsou tady jakoby různí druzy trenérů, kteří jsou jako takový ti přísnější, třekový ti volnější, víc komunikativní. Ale co se týče fakt toho stylu hry, tak ten je od 16 pevně danej a vlastně někdo to sice řeší řevem, někdo trochu klidněji, ale vlastně všechny týmy hrají stejný způsob hry. Takže vlastně když se posouvá prostě hráč z 18 do Bčka, z Bčka do Ačka, tak prostě ví, co má v dané pozici dělat. Takže tímhle. A co se týče těch trenérů, tak prostě není tam nic striktně daný, že se má chovat takhle a takhle, je to hodně jako spontánní. A samozřejmě každý je jiný. Jasně. A mě by zajímalo, co tobě jakoby víc pomáhá, když je ten trenér klidnější, věří ti, anebo když je takový víc impulzivnější a přísnější? Ne, mě vždycky vyhovovalo vlastně, když mě trenér tak trochu nechal být sám sebou a vlastně dal mi tu volnost a hlavně, abych cítil tu důvěru a ten klid od něho, že mě věří. Měl jsem rád nějak trenéry, kteří po mně neustále něco vyžadovali, nebo nevyžadovali, ale měli prostě v každé maličkosti problém. Já myslím, že už jsem jakoby ve věku, kdy prostě poznám, kdy jsem fakt udělal nějakou hrubku a nemusím to jakoby poslouchat potom celý týden. Takže mám určitě rád ty klidnější typy těch trenérů. Mm-hmm. Já mám závěrečnou otázku, Adame, co bys doporučil vlastně teď jako mladým brankářům, kteří třeba s chytáním začínají, nebo jsou prostě pár let chytají, co bys jim dneska doporučil s odstupem času? Aby si věřili, aby byli odvážní, aby hráli nohama a aby neřešili, kolik dostali gólu, protože za to většinou nemůžou oni, ale ti před něma. Mm-hmm. Tak to řekl hezky, my se tady ve Fušce snažíme v každém ročníku prostě mít brankáře, kteří opravdu hrajou nohama a kolikrát na velký riziko, dokonce v těch přípravkových kategoriích, to jsou hráči, kteří prostě hrajou v poli a pak prostě chytají, protože jsou poslední a vždycky mám teď jsem i u jednoho ročníku a říkám tam klukům vždycky tvoje jméno, když prostě někdo něco i pokazí nohou, jak vždycky říkám, tyjo, Adam Stejskal měl 28krát míč a taky se mu stalo, že někdy prostě mu to nevyšlo, jo. Ale pokud to ti hráči, že jo, ti golmani nebudou dělat, no tak těžko to vypilujou, tady tu rozehrávku. Ať už jde o to, jestli člověk prostě udělá z nějaké přemíry rizika nebo z nějaké snahy chybu,
nebo prostě dostane nějaký vyšší počet branek, čím jsem já byl, nebo furt jsem podle mě proslulej. Protože když už tým dostal nad 6 gólů víc, tak bylo jasný, kdo byl v bráně. Tak jsem se udělal velkou hlavu, ale s odstupem času vidím, že prostě by ten velký počet dostal asi i ten druhý, i ten třetí, protože gólman sice může ovlivnit pár akcí za zápas, ale to, že prostě druhý soupeř lepší, nezmění. A ty individuální chyby prostě k tomu růstu patří a k tomu, aby se prostě ty zkušenosti sbíraly, protože odkopávat míče od 6 let je sice pěkný, vyhrávat 1-0, ale toho kluka se potom ve 13 letech nikdo nevšimne, no. To bylo pěkný zakončení. Tak jo, Adame, děkujeme ti za příjemné povídání. Určitě bychom si mohli povídat ještě dál. A všichni ti držíme palce, ať se ti daří, nejenom v Rakousku, ale i za český národák. A věřím, že o tobě ještě hodně uslyšíme. Já taky děkuji vás za pozvání. A taky doufám, že se budou kluci u vás rozvíjet tak dobře, jak ještě když jsem proti ním já hrával. Tak jo, Adame, děkujeme. Mějte se. Ať se ti daří.